Vítejte u mého video updateu. V tomto updateu vám ukážu novinky nebo přizpůsobení, které jsem si udělal k oficiálnímu Unity tutoriálu a zároveň tutoriálu, který udělám pro vás, tak vám ukážu výsledek toho všeho, jak to bude vypadat. V první řadě tak je to, že jsem si přidal vlastní particle systém na veškerý pickupy, takže když je seberu, tak na té pozici, kde jsem to sebral, tak se mi spustí vlastně particle systém, což vám ukážu. Všechno na sebe do kouly, boom, particle systém. Další úprava, která je, tak je, že jsem kromě té síly přidal i maximální rychlost, takže pokud dám sílu třeba 200, ale rychlost bude omezená na 5, tak ta koule pojede prostě svojí maximální rychlostí a to ovládání bude velmi responsivní. Na rozdíl od toho, jak to bylo v tom původním tutoriálu od Unity, kde prostě, když jste nastavili vysokou sílu, tak vám ta koule zrychlovala až do nekonečna. Další věc, kterou jsem udělal, tak je, že jsem přidal kolonku body scény, tudíž si můžu určit přesný počet, kolik bude pick-upů na určitý scéně, aniž bych musel přepisovat kód, což samozřejmě je nesmysl, protože každá scéna může mít teďkonc jiný počet pick-upů, abyste tu úroveň dokončili. Takže když teďkonc třeba odmažu jeden, nastavím si tam 7 a bude to krásně fungovat. Když budu mít další scénu, nastavím tam opět počet pick-upů a hezky se mi to sladí a bude to krásně fungovat. To je jedna věc. Druhá věc je, že jsem opět na Windowsu, což jste si mohli všimnout na předchozím tutoriálu a stáhnul jsem si Hardline, který jsem začal hrát a možná udělám video z Hardlineu. Nejsem si jistý, jaký procento mých sledování nebo sledovatelů to zajímá, nicméně je dobrý to zmínit. A pak je tady velký oznámení a to je, že jsem si v uvozovkách koupil CryEngine opět, takže možná i na to udělám nějaký tutoriál, pokud by o to byl samozřejmě zájem, ale s mi to tak vypadá. A jako poslední věc, tak je samozřejmě i Unreal, takže kromě toho Unity, tak tady jsou ještě další dva enginy, který bych rád nějakým způsobem pokryl, pokud bude čas. Nicméně teďkonc pravidelně jednou týdně bude tutoriál pouze na Unity, tady ty dva si nechám jenom jako takový training engine, protože s nima v podstatě neumím, hlavně s Unreal Engineem. Pro mě je to, prostě v tom engineu mám bordel a nevím co kde je, nevím jak se v tom orientovat, takže tam mám obrovský mezery. Tutoriál na Vegas, těžko říct, jestli ještě nějaký bude, přijde mi to hrozně moc banální a jednoduchý, že stačí prostě si podívat napsat do Google, co přesně potřebujete a hnedka vám to vyběhne. I s obrázkem, jak to udělat, takže Vegas je takovej hodně jednoduchý na to, abych dělal tutoriály. A jako poslední věc, tak je ty moje sluchátka, tak jsou úplně ty původní, co teď slyšíte ten mikrofon, tak jsou to úplně ty původní Microsoftí, který jsem použil u mýho absolutně prvního tutoriálu, takže to je hustý. Oni se mi totiž zlomili, ale furt jakoby fungovali, tak jsem měl hodně dlouho pohozený na zemi. No a pak jsem měl ještě druhý Microsofty, který mi kompletně přestali fungovat, tak ty jsem zahodil a opravil jsem si tady ty, prostě a jednoduše jsem to slepil. A ty Geniusy sluchátka, který jste viděli v mým setup videu, tak ty těm taky přestal fungovat mikrofon a přestalo fungovat levý sluchátko, takže ty pošlu na reklamaci a upřímně ty sluchátka jsou strašný shit, takže můj názor. Ale děkuji za zhrnutí tohoto update videa, doufám, že jsem vám řekl nějaký užitečný info, který se vám bude hodit, nebo který vám zvýší hype. Takže uslyšte mě příště.